dvůr. Podle toho, co tady nalezneme, se celý případ, by se měl vyjasnit celý případ. Nicméně... Ale nic tady není. Včera. Není ještě jedna možnost? Že studna na dvoře, je možné, že tělo bylo do ní hozeno tam. Jinak řečeno, tělo bylo hozeno do studní a potom přesunuto do workroomu. A mohlo to být uděláno jenom během show. A jediný, kdo to mohl udělat, byl Simon Keith. Bylo tělo skutečně hozeno do studny nebo ne? To může být rozhodující stopa, která nám dovolí najít pravdu celého případu. Předtím, než budu pokračovat s vyšetřováním, měl bych si zorganizovat důkazy. Jo, takže jasně, nepodstatné důkazy zahozeny. Jak Miles si víš, které jsou podstatné a ne? No tak se podíváme. Hele, je tu brána. Tak konec konců studna je suchá, takže na ní raději dali zámek. Ale odemykání zámku je jedna z mých specialit, chcete to vidět? Absolutně není potřeba, abyste to ukazovala. Ale no tak, nebuďte takový... Wow! Co se stalo, Kay? Ten zámek je rozbitý. Teda aspoň podle toho, jak vypadá. Zdá se, že už je nějakou dobu rozbitý. Takže zámek je rozbitý. Což znamená, že kdokoliv mohl to tělo do té studny hodit. Podle odů myšlenek soudkyně Courtneyové, pan Keith zavraždil Knightleyho na dvoře. A poté během show se zbavil těla do studni. Vy si to myslíte? Skutečně použil tu studnu, aby přesunul tělo? Já vím! Pan Misal nám zase pomůže. Měl by být schopen sledovat stopu, nebo teda pach těla. Dobrý nápad. Kontaktu detektiva Gumshoe'a. Ano, pane, detektiv Gumshoe. Detektive, něco bych od vás potřeboval. Byli bychom rádi, kdybyste nám na dvůr vězeňského zařízení zase donesl Mysaila. To zní, jako kdybyste potřebovali zase pomoc jedné z mých 7 tajných zbraní, ha, pane? Já jsem si myslel, že Mysail patří k policii. A také bych byl rád, kdybyste kvůli mě kontaktoval svědky. Prosím, kontaktujte Reginu Berryovou z Berry Big Circusu a přiveďte ji sem. Rozumím, pane. Okamžitě je přivedu. Takže co budeme dělat zatím, co budeme čekat? Že bychom hráli na schovku? O čem to mluvíte, Kay? Vždyť se tady není kde schovat. Nemyslím si, že to je ten problém. Kay, během takovýchto časů není na čase, abyste vyzařila. O, ano, chcete, abych znovu vytvořila místo činu. Ha? Jak to děláte? Uvidíte sám. Tajná zbraň velkého zloděje, malý zlodějíček. Wow, co to? U normální jen tak obrazovky. Co to děláte, Kay? Zadávám informace, které potřebujeme pro simulaci. Pane Shieldsi, tohle je malý zlodějíček. Je to nástroj, který může znovu vytvořit místo činu založený na informacích, které mu dáme. Mám to nastavit tak, jak to bylo, když jsme sem včera přišli? Ano. Věřím, že byli uprostřed toho, když schovávali pódium. No, rozevírali. Nevěnovali jsme se dostatečně pozorně té studně, takže je možné, že jsme něco minuli. Nechte to na mě! Taky jsem si to místo vyfotila.
Tady, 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 aha, tu. Mám to všechno zadáno. Teďka nastavím projekci na maximální dosah. Temné noci, večera, když se nikdo neopovažuje žádný pták vyletět, jenom jeden vidí vše. Teď buďte svědky skutečné moci, skutečného moderního Robina Hooda. Očividně tu animaci vylepšili. To se stalo! Nebo znovu vytvořila jsem dvůr ze včerejška, podle těch, na základě informací, které máme. Tuhle nástroj, který použila předchází Yatagarashu. Je to zařízení, který spouští simulace na trénink kradení. Krádeží. Ale můžeme ho použít taky, abychom zkontrolovali místo činu tak, jak bylo v minulosti. Ano, ale pořád je to jenom rekonstrukce toho na základě informací, co mám. Nemůžu znovu vytvořit něco, o čem informace nemám, a pokud má informace není správná, rekonstrukce může být trochu divná. V tomto případě, vzhledem k tomu, že Kay má fotografii, neměly by být problémy. Takže začneme s vyšetřování. A kam zmizela Ray? Vzhledem k tomu, že to je rekonstrukce, můžete si prohlížet věci přesně tak, jak to děláte normálně. Dokonce i můžete předkládat důkazy, pokud najdete rozpor. Ano, já vím. Nejprve bych měl začít s tou studnou. Ano, které jsem se já věnoval a Miles mě ignoroval. Prohlédněme si místo okolo studny. Drží klíč k tomuto případu. Dobře. Tak začneme odleva. A odprava chci říct. To je kovová váha, váží. No, v rekonstrukci je to docela blbě vidět. Kej, vzpomínáte si? Myslím, že to bylo 33 liber. Neboli 15 kilogramů. Zajímalo by mě, na co něco tak těžkého je. No, zdá se, že nevypadá, že by bylo přímo spjato s cirkusem. Dobře, co pro vás? Je to těžší, je to pro vás. Těžký, velký. Zdá se, že to jsou takové ty provazy, které používají při přetahované. Já s váma ale nebudu hrát přetahovanou. Ale teď jsem ještě nic neřekla. Na konci toho provazu je taková, jakoby, já nevím, jak bych to, ne, bodlo? Jo, to na to se používá, jo, ten hřeb, na to, to se používá na stany, když kempujete. Ale úplně nevypadá, že by to potřebovali na vystoupení zemlubně, na co to je. No. Aha. Jsou tu nějaké kladky. Nezdá se, že by mohly být použity na to, aby se ze studny vytáhl kbelík. Nebo teda vědro. Dobře, mě spíš zajímaly ty. Studna za pódiem, to znamená, teda studna byla za pódiem, pouze několik lidí mělo přístup, nebo mohlo to tělo hodit do studny během vystoupení. Tohle pro pana Kise nevypadá dobře. Ty věci okolo studny, na co jsou? Je, špatný tlačítko. Nevypadá, že by byly nějak spojeny se zvířecí show. Souhlasím, můžeme se na to později zeptat slečny Berryové. Tohle je pódium, jak vypadalo během zvířecí show. Kdybych někdy měl uspořádat zlodějskou show, zajímalo by mě, jestli by někdo přišel. Jsem si docela jistý, že určitě policie. OK, Marci. Tohle jsou židle publika. Když skládali všechny ty židle, tak to muselo být otravný. Myslíte? Neříkejte mi, že jste snad nikdy neskládal skládací židle. No, já jsem dříve
tyhle věci nechával jiným. Pane Edgeworthe, měl byste si někdy zkusit taky manuální práci. Ha. Zkus, podívám se na to. Ano, Miles, no, ten určitě pracuje. Manuálně. Jasně, ano, jasně, kdo by přišel, jo, to celý, aha. A co to? Tenhle... tadle krabice, ne, jsou tady pneumatiky, tak předpokládám, že to je vozík. Jenom jen ráda bych se jednou na něčem takovém projela z kopce. O, nebo možná jedna z těch kancelářských židlí na kolečkách. Nezní to zábavně? O čem to mluví? Marcy, ty jsi divoch. Jakže se ten slon jmenoval? No přece Astyk, asijský slon. No jo, to je snadné jméno k zapamatování. Možná, že je nenapadlo nějaké dobré jméno, tak je taky prostě dali jméno, které je snadno k zapamatování. Pane Edgeworthe, jaká to hrozná věc, kterou jste řekl o chudáčce a styčce. To je všechno, co teďka momentálně můžeme zjistit. Detektiv by měl tady brzo být. Okej. Prosím vás, vypněte toho malého zlodějíčka. Dobrá. Vracím oblast k normálu. Tak. To jsem teda jakože... Nerad, že... omlouvám se, že jsem vás nechal čekat, pane. Je tu Dick Gumshoe. Ale když už mluvíme o Gamim. Detektive Gumshoe, to bylo rychlé. No, nemohl jsem vás příliš dlouho nechat čekat, pane. Díky, že jste došla také, Regino. To není problém, to znělo jako zábava, tak jsem vynechala trénink, abych přišla. Děkuji vám za vaši spolupráci. Mua. Ne, dobře. Nejprve, detektive. Ať Misael stopuje. Není problém, pane. Hej, Misaele. Pojď sem, kámo. Ano, on i tomu psovi říká, kámo. Hej, hej, co se děje, kámo? Řekl jsem, pojď sem. Na koho? Co se děje? Na koho vrčí? Zdá se, že je z něčeho vyděšený, pane. Aligátor? Hádám, že je vyděšený z toho aligátora, pane. Tak vypadá, že nám Misael moc nepomůže. Takže co bychom měli dělat, Milesy? Možná, že se můžeme poptat slečny Berryové, jestli by nám nepomohla. Co to? Co je? Co je? Co je? Co je? Mohla bych něco udělat? Chcete, abych naučila Aliho trik? No, ve skutečnosti by možná byla toho schopna. Ne, jenom bych potřeboval, abyste mi řekla něco o to, jak vypadal tady ten dvůr, když byla show. Zdá se, že je na čase, abych zase zazářila. Ano, kdybyste mohla. Dobrá, tohle by mohlo být. Začínám rekonstrukci. Regina udělá. Já, určitě. Rekonstrukce hotová. Tentokrát vidíte, jak dvůr vypadal během zvířecí show. To by mělo být zhruba v tu dobu, kdy bylo tělo hozeno do studni. Páni, úžasný, to je jako kouzlo! Není to kouzlo, je to jenom rekonstrukce míst tohoto místa na základě informací, které jste nám dala. Vidíte? Podívejte se tam. Ha? Ta kulisí chybí. No... Regina konec konců nepomáhala s přípravami, takže... Ona vlastně neví, jak se to celé... připravovalo. Chápu, nemůžete vytvořit něco, o čem nic nevíte, ho? Je mi to líto, je to kvůli tomu, že Simon všechno si vzal na starosti sám.
Vůbec se o to nestarejte, draho cukroušku Regino, Miles za to může. Proč já? Pane Edgeworthe, rekonstruovala jsem tu show, jak probíhala. Ale také to můžu změnit tak, jak to bylo předtím, když to bylo rozebráno. No potom spíš. Aha, takže můžeme prozkoumat show, teda dvůr během show a po show. Můžeme mezi nimi zcela libovolně přepínat. Abych mohl změnit tu rekonstrukci, vyber z malého zlodějíčka, jasně. Takže začneme s vyšetřováním. Dobrá, první, co mě zajímá, je samozřejmě studna. V tuto chvíli pořád nemáme dostatek informací o této oblasti. Aha, přesně tak, pane Edgeworthe, prosím, ukradněte nějaké. Já nekradu informace, já je získávám skrze své vyšetřování a logiku. No, myslím, já raději spíš jednám a pak myslím. Možná jednáte předtím, než myslíte, dokud... Jo, můžete jednat předtím, než myslíte, dokud se to nebude nějak plést do mého vyšetřování. Nerad bych vás zadržel. Dobře, tady máme židličky. To je asi Simon, že? Milostný příběh mezi slonem a tigrem. Skutečně bych ho ráda viděla. Také bych chtěla vidět Simona fakci. Simon je skutečně úžasný, především ta část, kde ho odfouknou. Odfouknou. To je ta scéna, o které se bavíme. V tu chvíli podezřelý v role zločince, nebo teda respektive jako v se antiroli je odfouknut hořící láskou hrdinky a unikne. Poté, co byl odfouknut, podezřelý zmizel z pódia. Tvrdíte snad, že ten zločin byl spáchán v tu chvíli? Víte, jak dlouho byl pryč? No, nechte mě... Asi zhruba 15 minut, nebo tak. To je zhruba, jak říkala soudkyně Courtneyová. Ale... Není to nebezpečné? Být odfouknut slonem? No, spíš asi odhozen. To je v pořádku, Astička je velice jemná. No... Oni jsme tak úplně strach neměli. Během prvních několika tréninků je pravda, že měl potíže s tím být odhozen. Ale potom z ničeho nic byl úplně krásně schopen odletět. Možná, že používá nějaké zařízení na to, ale je to úžasné. Zařízení? Víte něco o tom? Nemám tušení. Simon si to celé řešil sám. Aha. Že by na to byla ta kladka a háky? Můžu už spojit logiku? Nástroje okolo studny a ten Simonův stand. Co ty na to, Milesy? Není to ono? Je to ono. Pan Keys používá zařízení pro svůj únik. Možná, že ty nástroje u studny jsou s tím nějak spojené? Okay. Rád bych si zkontroloval znovu ty věci, které jsme viděli kolem studny. Můžete změnit můžete změnit rekonstrukci na po show? Rozumím. Ty nástroje, které tady leží u studny, že by byly součástí toho jeho zařízení? No, vypadá to pravděpodobně. Zajímalo by mě, jestli je možné to zařízení rekonstruovat. No, pokud se zeptáme pana Keese, tak bychom asi měli být to schopni dát dohromady. Dobrá, jdu se ho zeptat. Pane Edgeworthe, zeptala jsem se ho! No a zjistila jste, jak to funguje? Použil pro vás, aby zavěsil nad studnu závaží. Váha je... Poté
protáhl provaz skrze dvě další kladky a uvázal konec toho provazu ke svému tělu. Takže použil v podstatě tu sílu toho padajícího závaží, aby odletěl. Ale co zastavilo závaží od toho, aby spadlo samo od sebe? Aby to se nestalo, použil tu stoprno, tu dřevěnou, tu tyčku. Slečna Berryová o ničem takovém nevěděla o té studně. To znamená, že pan Keys to závaží pustil sám? Správně, právě proto potřeboval druhý provaz. Tento provaz byl připojen k tomu stopíku a když byl vytažen, odletěl. Jakmile byl vytažen, tak to závaží by padlo do studny, nebo ne, spadlo do studny. Tenhle nápad skutečně chci ukrást. Yatagarashu něco takového nestratí. Nestrácejte čas. Cirkus vyžaduje velký podstatný trénink. No, jako hodně... No, rozumím se. Pokud kdybyste to... kdybyste jim to ukradla, tak vám to moc nepomůže. Poté budu taky trénovat teda. Předtím, než začnete trénovat, mohla byste nejprve updatenout rekonstrukci? Dobře, aktualizovat. No, jo, jasně, chcete asi, abych rekonstruoval to zařízení, že? Nejprve vraťme se teda do scény během show. Já myslel, že řekne, kde je můj zlodějíček? Za další zadám informace, o které teďka známe nově. Abych mohla rekonstruovat to zařízení, které Simon vyrobil. Takže tohle je to zařízení, které použil pan Keys. Simon vypadá tvrději, než se zdá. Použít takhle to protizávaží, aby během vystoupení odletěl. Ano, vypadá to, že musel jako mít dostatečně silné závaží nebo těžké závaží na to, aby přesáhlo váhu jeho těla. Aby měl tu sílu, která ho odtáhne z pódia. Aby jako byla vyvinuta síla, která ho... Simon musel asi na tohle hodně trénovat. Dobře, ale přece tam je závaží 15-kilový. Můžu? To hned spojit? Jo. Ha, není to zvláštní? Co je, kámo? Copak jste si toho nevšiml, detektive? Co je zvláštní na tomhle závaží je... ta váha. Není dostatečně těžké. Aby tělo pana Kise utáhlo, jako jeho váhu. No máte pravdu, pane. Ale kam asi zmizel zbytek toho závaží? Zdá se, že je na čase, abych použil jednu ze svých 7 tajných zbraní, pane. Pokud to bude nutné, tak to detektivovi řeknu. No dobrá, Gumshoe, do toho. Pane Edgeworthe, zase máte ten pohled na své tváři, jako kdybyste chtěl použít jednu z mých tajných zbraní, pane. Misal není v náladě, ale... mám připravenou svůj rybářský prut. Nebo snad chcete ten kovový detektor kovu? Nikdy jsem neviděl detektivovi oči se takhle blízkat. Pokud ho budu potřebovat, dám vám vědět. V tuto chvíli zůstaňte v klidu. Dobrá, a můžu spojit... Jo, jasně. Ale to, tak to nemusí být kovový, ale můžu to zkusit, hele. Můžu to zkusit. Jo.
Detektive Gumshoe, je na čase, abyste použil svoji tajnou zbraň. Ano, pane. No a já jsem spíš doufal, že vytáhnete ten detektor kovu. Já moc často to ten rybářský prut nemám šanci použít. Předtím, než začneme s hledáním, vysvětlím vám, jak to funguje, pane. Tento detektor používá zvuk a tento ukazatel, aby vám ukázal, jak blízko jste kovovému objektu. Když se dostanete blíž k němu, bude ten detektor kovu bude mít silnější reakci, takhle. Když dostanete tu nejvyšší reakci, dáte mi rozkaz, abych to místo prohledal, pane. No a podíváme se, co máme. Je to kovová, je to kovový. Ano. Takže v podstatě tímhle způsobem se hledají kovové předměty. Plot. Dejte mi instrukce na tom, co chcete hledat, pane. Já ovládám Gumshoe! Hustě! Ho? Jo, mám tu reakci, pane. Podíváme se. Ho? Našel jsem tohle v trávě, pane. To je to závaží, co bylo použito na ten zařízení. Že by je někdo schválně schoval? Jsou tu všechny čtyři, pane. Tak to by asi stačilo, aby to zvedlo Simona. Takže ty ostatní závaží byly schovány. Proč by ale byly schovány zde? Protože na to spíš někdo zavěsil to tělo? Vidíte? Dneska jsem si na sebe skutečně vydělal, že, pane? Aligátor! To mě vyděsilo, kámo. Ha? Co se děje, detektive? Zdá se, že ten kovový reaktor... Kovový detektor kovu reaguje na toho aligátora. Vážně, proč? Není kovovej? Jste si jistý, že to nereaguje spíš zase furt na ty závaží? To je jiná reakce, pane. Rozhodně to jde z aligátora. Je pryč. Kej tam skočí. Zdá se, že je z nás vyděšený. Ho, to si nemyslím, Kej. Ho? Pokud cokoliv, myslím si, že Ali má špatnou náladu. Ali. Jo, myslím, že tak ho mu šéfová Rolandová říkala. Ona nejedla nic z toho jídla, co jí včera strážný dal. Myslím si, že možná něco špatného snědla. Hádám teda, že ten detektor kovů asi reaguje na to, co snědl ten aligátor. Možná, že snědla jedno z těch závaží. Tak nějak pochybuju, že by aligátor dokázal takové závaží spolknout. Ale na co teda ten detektor kovu reagoval? A taky, proč vůbec ty závaží někdo schoval? Možná, že bychom se znovu měli podívat na to zařízení u studny. Kej, mohla byste znovu rekonstruovat tu scénu po show? Dobrá, nechte to na mě. Já si myslím, že místo těch závaží tam někdo zavěsil to tělo. Ale... Proč? No, teda ne proč. Kdo? Ha? Jsou tu aha, to je to stejný. Já můžu asi dedukovat. Tak asi úplně ne.
Můžu spojit logiku? Jo, mám slonici, tak to mi moc nepomůže. Jo, tak to je furt to stejný dokola, jo. Studna byla za pódiem, to znamená, jo, to je furt to stejný, aha. Ten pro vás? Jo, byl součástí zařízení, která byla použita během show. Aby byl schopen, aby byl někdo schopen vytvořit to zařízení jenom s jedním provazem. Simon je skutečně zručný. Ha. Jeden kus provazu. Zdá se, že tu je rozpor s tím zařízením. Ano, a teďka, takže mám... Ano, a jako chcete říct, že... Dva provazy. A protože ten provaz jsme našli u těla, si myslím. Tahle rekonstrukce a to zařízení, které jsme předtím viděli, je tu jedna velká nepřesnost. Jeden z těch provazů chybí. Máte pravdu? Bez něho by zařízení nefungovalo. Zajímalo by mě, co se s ním stalo. Kam asi to chybějící provaz zmizel? Je možné, že víme nebo máme u sebe důkaz, který dokazuje, kam ten provaz zmizel. Ha? Který důkaz to dokazuje? Ten provaz. Ten provaz, který jsme našli u mrtvoly. Že by to... Ano. Mohl by to být ten druhý provaz, který byl použit. Potom... Co to znamená? Nebo znamená to tedy, že tento provaz byl přivázaný k závaží. Nicméně... to závaží nebylo... nebylo jedno z těch závaží. Protože ty závaží byly schovány a nahrazeny něčím jiným. Pokud byly nahrazeny, tak co teda použili jako protizávaží? Co bylo uvázáno na provaze, když jsme ho našli ve workroomu? Pokud si dobře vzpomínám, pokud si na to vzpomeneme, tak by to mělo být jasné. Váha, která byla... váha, která byla použita místo toho závaží, co si pan Keys připravil, byla... v tělo. To, co spadlo do té studny, nebylo nic jiného než Knightleyho tělo. Tělo pana Knightleyho bylo použito jako protizávaží? Ano. To závaží bylo nahrazeno Knightleyho tělem. Pan Keys použil to zařízení, aby se vystřelil z pódia. Když ten provaz byl, jakože to protizávaží padalo, jak tělo, tak pro vás zmizeli do studni. A pro vás nebyl použitý na to, aby svázala Knightleyho. Byl použitý, aby ho zavěsili do studny. To také vysvětluje, proč ty ostatní závaží byly skryty. Takže aby nikdo nezjistil, že ty závaží byly nahrazeny tělem. Ano. Vrah byl ten, kdo ty závaží schoval. Ale Milesy... Nebyl Knightley boy bodnutý do krku vraženou zbraní? Pokud byl zavěšený ve studni, nebyla by na dně studny krev? Vrah si toho byl také vědom a právě proto použil tento předmět. Tu podušku. Aby nezanechal žádné stopy krve, použil tu podušku. Tohle jsme našli poblíž těla. Bylo to použito, aby to obalilo, nebo bylo v tom obaleno tělo. Aha, vypadá to, že nám to začíná všechno dávat, zapadat do sebe, že? Ale to znamená, že tělo rozhodně přišlo ze studní. Pokud to tak je, neznamenalo by to, že Simon je vrah? Ne. To nemusí být úplně pravda. Ale včera soudkyně Courtneyová řekla, pokud pan Keys by byl vrah,
proč by něco takového složitého připravoval? Hádám, že máte pravdu. Pan Keith byl pouze zodpovědný za to, že to tělo hodilo do, jako že to tělo spadlo do studně během show. Jinak řečeno, nezáleželo na tom, kdo je skutečný vrah nebo co během show dělal. Až do této chvíle jsme totiž pochybovali o lidech pouze o těch, kteří neviděli tu show. To je pravda, také jsme podezřívali pana Dogena. Skutečná identita vraha... skutečným cílem vraha bylo přemýšlet jen pouze o lidech, kteří tu show neviděli. Jinak řečeno, použil to zařízení na to, aby si vytvořil podvrhnuté alibi. No falešné. Slečno Berryová, víte, kdy tohle zařízení ve studiu bylo připraveno? Den před show, myslím si, že v noci. My jsme se začali chystat v 9 večer. Skončili jsme zhruba o půlnoci. Vrah nahradil ty váhy poté tím mrtvým tělem. Ho, ale kdo ty jo? Věděl Dogen o tom zařízení? Ne, i kdyby o tom věděl, tak by nebyl schopen ho využít. Pes se nedá naučit pověsit mrtvé tělo ve studni. Jinak řečeno, Dogen není vrah. To je co? Co dál? Jak já se? Jo. No, co? Změň to. Mhm. Jo, chci to přepnout, protože... Aha, protože já jsem se ještě... Protože já jsem se ještě nepodělal tady... Dole... Ha? No... Tady ten vozík z té rekonstrukce předtím byl prázdný. No jo. Byl také prázdný na fotce, kterou jsem vyfotila. Ukaž. O, to se omlouvám, ta informace je špatná. Co ti myslíte? Tenhle vozík měl v sobě jídlo pro Astik. Ráno v den show všechny jablka byly pryč. Naprosto jsem úplně totálně na to zapomněla, je mi líto. Chybějící jablka, ha, to bych si měl poznamenat. No a neznamená, že chyběly ty jablka to, že ho snědla? Logicky. Sloni mají rádi jablka. Jablka v tom vozíku byly pravděpodobně snězeny Astik. Ale je to zvláštní. Vzpomínám si, že jsem ten vozík nechávala tak, aby ho měla Astik, nebo respektive její chobot z dosahu. Jste si jistá? Ano. Ten vozík byl plný jablek ještě v noc před začátkovým show. Potom někdo ten vozík... posunul, aby její chobot na něj dosáhl. Stolika dal jablky, by se jen tak, jakože by s ní nepomohl vítr s tím vozíkem. Nejpravděpodobně ten vozík pohnula osoba. Před show vozík byl pozice vozíku už byla změněna a jablka byla všechna snězena. Zdá se, že správná to se zdá být správnou informací. Prosím, aktualizujte simulaci, okay? Dobrá. Provedu novou rekonstrukci. No, když použijeme ty informace, které jsem dostala od Reginy a rekonstruji toto místo s vozíkem na správném místě. Počkat. Rekonstrukce hotová. Ty dveře.
Tyhle dveře jsou zamčené. Jo, chcete, abych ten zámek rozlouskla, ale není garantován úspěch. Ne. Zkrátka si jenom potřebujeme půjčit klíč. No, já jsem si myslel, že konečně dostanu šanci zazářit. Ani nepřemýšlejte o tom, abyste se snažila zazářit přede mnou. Počkali, to už tady bylo. Tady nic. Dobře, a ta logika? Můžu spojit tyhle dvě věci, i když spolu nesouvisí? Respektive, bude mi to k něčemu? O! Ten vozík byl posunut noc před show. Tělo bylo také noc před show vyměněno. Já si nemyslím, že je to náhoda. Tak spolu souviseli tímto způsobem. Nezapomeňte, že otázkou teď je, proč ten vozík někdo posunul? Protože byl před těmi dveřmi. Napadá mě jeden důvod, proč. Že někdo ty dveře otevřel. Dobrá, zkusme je... Oni jsou zamčené. Zeptáme se strážného. Hej, pane strážný. Ano, co pak? Toho, to bylo rychlý. He, vítám. Kde je klíč od těchto dveří? No, šéfová je za ně zodpovědná. Okamžitě je od ní získám. Šéfová je zodpovědná za klíče? Bez povolení šéfové tyhle dveře neotevřete? Ale... Moc krát vám děkuji. To je... To jsou... Ježišmarja, jak se tomu nadává. Dejme tomu, že přepínače... Jo, že ne strojovna, ale tam jsou jak... Ježišmarja, pojistky. Jističe, to jsem chtěl říct. No, s před show někdo sem šel. Zajímalo by mě, proč asi sem šli. No, hádám, že by si asi nikdo nespletl místnost jističi jako breaker a break, jako za odpočívárnu. Zcela očividně to bylo kvůli tomu, aby někdo si s těmi jističi pohrál. Takže někdo sem přišel, aby vypnul elektřinu nebo tak? Bylo tu snad něco, co potřebovalo vypnout elektřinu? Co asi tak mohlo potřeba vypnout elektřinu? No jediný, co mě napadá, je ten plot. Kde ho mám, ale? A nebo tady ty senzory, samozřejmě. Buď ty senzory, nebo ten plot. A máme já tady ten plot. Nemám, že? No tak ty senzory. Tak v tom případě ne. Ano, velký problém by to nebyl. Ale tomu nerozumím v tom případě. Bla bla bla, Marcy, nezdržuj to. Tak jako ten plot je jasný, ale já ho mám pocit, tady nemám. Ne? Otazník? A nebo toto, teoreticky ten náramek? A nebo možná ta kamera? A nebo toto ještě? Tak mám dvě možnosti. Zkusíme nejprve tu bezpečnostní kameru. Jo. Záznam bezpečnostní kamery má 3 A jo, na to jsem zapomněl. 3 hodiny je tam pauza. Oh, aha. Takže ten jistič byl vypnutý, nebo respektive ta kamera byla vypnutá, nebo to chybí kvůli tomu jističi.
Je to velice pravděpodobné. Že by to snad udělal vrah? No, s tím, že nejela kamera, by bylo jednodušší se pohybovat po vězení. Vrah by byl ve velké výhodě. Já to věděla. Pokud to tak je, vrahem je osoba, kdo ten přepínač vypnula, nebo tady ten jistič. Osoba zodpovědná za klíče k těm jističům je... To nemůže být. Ale proč by ho zabíjela? Deaktivuji rekonstrukci. Jaký by měla motiv ho zabít? A proč? Ale co? Ho? Ježišmara. Jako vždy jsem první na místě. Dobré ráno, pane Debeste. Co? Vy? Jak jste se sem dostal přede mnou? Zdravím, žalobce Edgeworthe. Vy jste si teda přivstal. A nebo možná vy jste si pospala, soudkyně Courtneyová. Mám spoustu problémů, které si vyžadují moji pozornost. Nemám času na zbyt. Samozřejmě, na rozdíl od konkrétního žalobce, kterému to jen případ vzali. A omlouvám se. Zapomněla se, že vy jste vlastně asistent toho obhájce. Asistent nikdy nemůže být ten nejlepší. Selžete jako zbytek. Vy si zkrátka říkáte, co chcete, že? Začneme tedy naše vyšetřování na dvoře, Sebastiáne. Dobrá. Volám své muže. To nebude nutné. Co? Už jsme naše vyšetřování dvora ukončili. Byl jste poražen. Poražen já? Soudkyně Courtneyová. Vaše včerejší odůvodnění. Sledujte, jak ho totálně rozbiju. Radila bych vám, abyste si dával pozor na to, co říkáte. Copak jste zapomněl, že ten osud vašeho oznaku leží v mých rukách? Já si to velice dobře pamatuji. Nenapadá vás nějaký lepší způsob, jak byste mi mohla vyhrožovat než ten, co se týká mého odznaku? Overruled! I přes mé opakované varování, pořád se zdá, že si to neuvědomujete. Zdá se, že vám musím to připomenout ještě jednou, že Komise pro vyšetřování žalobců nemůže někoho takového, jako jste vy, nechat bez povšimnutí. Ani osud mého odznaku, ani činy komise nezastaví můj progres. No, můj postup. A to znamená dokázat nevinu pana Kýse. To jediné mě teď zajímá. Mluvíte přesně jako obhájce. Pokud chcete zajít tak daleko, potom vás nebudu šetřit. Ve jménu bohyně práva! Otočím vaše slova proti vám. A v tu chvíli budete zbaven titulu žalobce. Budete toho litovat. Buhu. Včera jsem vám to celé řekla. Vzhledem k tomu, že pan Albert neviděl tělo, jak jde skrze tunel, mohlo být hozeno do studny během show. Jediný, kdo to mohl něco takové udělat, je podezřelý. Přirozeně, máte důkazy, abyste to podpořila. No samozřejmě, že má. Kdo si myslíte, že je? Předtím jsem obdržela oficiální pitevní zprávu.
Musí být těžké starat se o to dítě. Čas smrti je noc před tím, než bylo tělo nalezeno. Jinak řečeno, den před show. Příčina smrti zůstává nezměněná. Bodnutí 4 palce hluboko. No, dobře. Simon Keys na pódiu nebyl po dobu 15 minut. To byl dostatečný čas pro něho, aby to tělo hodil do studni. Asi si ten dvůr si ještě neprohlédla, což znamená... Zdá se, že ve vašem argumentování je díra. Vypadáte docela sebejistě. Můžete předložit důkaz, který to poří? No samozřejmě, že mohu a udělám to. Hoho! Ohohoho! No jasně. Ano, to s tím já naprosto souhlasím. S tímhle já taky celkem souhlasím, ale toto už presnu pro jistotu. Tělo bylo hozeno do studni během show. Rád bych, abyste mi to vysvětlila. Den před show pan Albert půjčil klíč panu Knightlimu. Klíč od Knightlyho celý, ha? Pan Knightley unikl ze své cely tímto klíčem a vstoupil do klece pana Keese, kterou on připravil. Pan Keese přesunul klec na dvůr a zavraždil pana Knightleyho. Následujícího dne, když pan Albert procházel tunely, na tělo nenarazil. Prosím, moment! To vůbec není správně! Nebyl v tom tunelu nějaký sladká vůně, pan Knightley musel jim projít. Pan Knightley prošel tím tunelem poté, co pan Albert. Pan Albert prošel tím tunelem na začátku show. Nicméně tělo nebylo nalezeno až... Nebo tělo bylo nalezeno až po konci show. Právě proto si tedy myslíte, že tělo bylo hozeno do studní během show. Ano. A je to pouze jediná osoba, která něco takového mohla udělat. Je podezřelý. Nikdo jiný tu vraždu spáchat nemohl? Slyšel jsem, že slečna Berryová byla celou dobu na pódiu. Velká část spousta vězňů ji viděla. Dokonce i vězni, kteří nemají dostatečné alibi. A co strážní? Pepičku. No společně se šéfovou takřka všichni sledovali show. Ale musela existovat šance alespoň pro některé z nich, že se dostali ke studni. Během show nikdo ze strážných neopustil místo. To je jisté. Všichni tak svědčili. Nenechala mi žádný prostor na přehlédnutí. Konečně přiznáváte, že pouze Simon Keys to mohl udělat? Soudkyně Courtneyová, ještě ten dvůr neprohlédla tak jako my. Takže jim argumentuje malá díra, že? Měl bych si prohlédnout důkazy, které jsme našli na dvoře. Dobře, a teďka samozřejmě klasický případ, kde co přesně mám předložit. Ze dvora mám jenom toto a toto. A teď je moje otázka, toto? Jo. Bohužel pro vás, soudkyně Courtneyová, váš argument není úplně správný. Jo, a nemá v sobě žádnou vodu, stejně jako ta studna. No to v češtině moc jako smysl nedává. Je tu zařízení, které bylo okolo té studny připraveno. A co to je za to zařízení, o kterém mluvíte? Víte o tom triku, který pan Keys provádí, když ho odhodí ta slonice během show? Slyšela jsem o tom. Je to chvíli předtím, než opustí pódium. No, jeden kus dlouhého provazu si přiváže k sobě a ten druhý
na ten druhý zavěsí závaží. Byl schopen tento trik provést tím, že ty závaží spadnou do studny. Ale neznamenalo by to, že by celou dobu visel ve vzduchu? Právě proto měl stopku na druhém konci provazu. Stopka byla odstraněna tím, že zatáhl za další provaz. Okolo studni jsme našli důkazy, že ty závaží byly vyměněny s tělem oběti. Udělal to skutečný vrah, aby se zbavil podezření. Vzhledem k tomu, kdy nastala smrt, vražda byla spáchána brzy ráno, v den show. Skutečný vrah měl čas až do show, aby to celé na zařízení nastavil nebo upravil. Ale Simon Keys přece tu věc vyrobil. A vzhledem k tomu, že byl taky ten, kdo ji použil, tak je ten nejlepší podezřelý. Nesouhlasíte? Ne. Pokud pan Keys by byl vrah, potom by to nemusel dělat. Slečno Berryová. Ano. Byl tu někdo jiný, kdo by věděl o tom zařízení, které on připravil? No, vzhledem k tomu, že jsme si museli nechat celou show potvrdit lidmi z vězení, řekla bych, že to byli i další, kdo o tom věděli. A tady to máte. Aha. Tak je vidět, že jste provedl skutečně podrobné vyšetřování. A právě proto jsem ještě víc šokována. Proč svoji snahu nevěnujete spravedlnosti? Mé akce snad takové nejsou? Kdo to tak rozhodl? Nemůžete, vy nechápete ani tohle, ani teď? Že podporujete obhájce i přesto, že jste žalobce. No, jakože pomáháte. To je docela neobvyklé, to jde proti pravidlům. Já ale jenom dělám to, co si myslím, že je správné v tu chvíli. Jdu po cestě, kterou jsem si vybral. A vaše poznámky mě vůbec nezajímají. Nicméně, pokud někdo chce zasahovat, potom ukážu žádné pokud potom budu jednat bez slitování. Blblblbl. Možná, že tohle je volání bohyně zákona. Pokud skutečně chcete rebelovat proti její bezměrné vůli. A je pozor, kladivo z houby. Nemám na výběr, než vynést verdikt. Skloňte se před mými slovy, mám ještě jeden důvod, proč podezřívat Simona Keese z vraždy. A tím je? No? Pokud tělo přišlo ze dvora, jak pan Knightley, byl jsem přinesen z cel předběžného zadržení. Pouze Simon Keese mohl takovou příležitost nabídnout. Kvůli tomuto faktu mi přijde velice těžké podezřívat kohokoliv jiného. Zatímco Simon Keese přesouval zásoby pro show, nebo jako předměty, navštívil celu pana Knightleyho. Nepřijde vám to zvláštní? Proč by si taky sebou vzal velkou zakrytou klec? To je docela podezřelé. Pan Keys byl zkrátka jenom hodná osoba. Je zcela možné, že si to zkrátka jenom sebou vzal. Pokud by to bylo možné, potom je taky možné, že pomáhal v útěku. Mám pravdu? Hádám, že si raději musím její teorii projít s důkazy. No já si myslím, že... Ne, to není pravda.
protože byla vypnutá ta elektřina, ne? Jste si jistá, že je ten jediný, kdo měl příležitost? Co pak jste zapomněl? Tohle je vězení. Vzhledem k tomu, že neustále pod dohledem, je nemožné udělat cokoliv neobvyklého. Potom, neplatilo by to samé i pro pana Kýse? Ne, pič! Jože, šéfová preferuje Barry Big Circus. Simon Keys je členem toho cirkusu a navíc je podřízeným slečny Barryové. Mohl to být jenom on. On je ten jediný, kdo se mohl tady svobodně pohybovat. To není úplně tak pravda. Zdá se, že jste zapomněla to zmínit. Počkat, co? Slovo zapomeno v mém slovníku neexistuje. Potom, mohla byste to tedy přidat do svého argumentu? Že pan Keys je ta jediná osoba, která se mohla zde svobodně pohybovat v tom vězení? Ale v den vraždy je na záznamech kamer velká díra? Během té doby se mohl kdokoliv udělat cokoliv, co jenom chtěl. Mám důkaz té díry? Ano, mám. Dobře, tak asi nejprve musím dát tu kameru, že? A potom až teprve ty pojistky. Hedgeworth, jo? Komu říkáš Hedgeworthe? No dobře, no, tak v tom případě... Počkej, no. Takže já to musím celý presnout znovu. Jo. A teďka a pak to musím předložit teprve, dobře. Je to napsané na té kameře. Jo. Pan Keys není ten jediný, kdo měl příležitost. A kdo další měl teda tu příležitost? Časová značka na té kameře je posunutá o 3 hodiny. Což znamená, že je tu 3hodinová díra. Během té doby si kdokoliv to mohl udělat. Kdyby to tak bylo, potom vrah tu díru v tom čase vytvořil schválně. Jako kdyby to bylo jednoduché selhání té kamery. Tvrdíte snad, že je to možné? Je to možné, pokud máte přístup k tomuhle. Což je... Jsou ty jističe. Na tomhle dvoře jsme našli... jističe k bezpečnostním kamerám. A tím pokud... A bylo možné se k ním dostat jak před vraždou, tak po vraždě. Co? A pozor, Kornilová mlčí. Bohužel, zdá se, že s vám to nevyšlo. Pan Edgeworth, ale je v pohodě. No, takže můžete vysvětlit, jak se vrah dostal ke klíčům od té místnosti? O, ano, přesně tak, byla zamčená, že? A šéfová má ty klíče, ne? Ty jističe jsou ta nejdůležitější součást vězení. Neexistuje nikdo, kdo by se k těm klíčům mohl dostat tak snadno. No, jeden člověk mě napadá. Co jste to řekl? Tahle osoba, vrah, byl schopný se k tomu klíči dostat. Ani ho nepotřebovali ukrást. Ale to nikdo takový není. Krom toho, teď přece ty jističe
Jo, je tam dokonce v té místnosti jistič k tomu plotu. Pouze jediná osoba tohle mohla udělat. Nechtěl jsem tomu sám uvěřit, ale důvěřuji, že má logika platí. Osoba, která ten klíč použila, aby se dostala k těm jističům, je, i když nechápu její motiv, Regina Berry, ne, dobře. Vražetkyní je... Huff? Šéfová Rolandová. O, bože, jak je to energické, malé koťátko. Štěňátko samozřejmě. No, to je kvůli tomu, že tenhle pes má velice rád sladké. Zdá se, že na vás ucítil sladkost. Sladký puch. O, božínku, ne. Já ani na sobě nemám parfém, nebo tak? Ale ten pes spíš cítí sladký pach smrti. Jak poetické. Nicméně... To snad neznamená, že jsem spáchala vraždu. Já si myslím, že ano. Co? Šéfová je vražetkyní? Pane Edgeworthe, to snad myslíte vážně? Ohohoho, úžasné. To je velice zajímavé. Ta samotná myšlenka, že by šéfová vězení spáchala vraždu. To zní jako něco jakože záhadné novely. Přesně tak. Vaše odůvodnění je šílené. Nic takového. Já jsem tomu sám nechtěl uvěřit, ale... Na základě důkazu nemám na výběr, než tomu věřit. Tento důkaz dokazuje, že šéfová Rolandová je vražetkyně. Tak to si uložím. Nope. Co dokazuje, že ona je vražetkyně? To je samotné tělo, že? Ten pach vás prozradil. Jak zcela jistě vidíte, někdo si ho všiml. Ten policejní pes? No stopuje ten pach, sladký pach, který šel z těla. A právě teď nám říká, že to ten stejný pach je taky na Rolandové. Vy jste tak krutý, že mě na základě něčeho takového obviníte z vraždy. Že, Justin, drahoušku? Zdá se, že soudkyně Courtneyová dosáhla toho stejného rozuzlení jako já. Pane Edgeworthe, tohle nemohla být jenom náhoda, že? Klíček té místnosti s jističí a ten stejný pach na těle. Kdyby byl jenom jeden z nich, tak by to mohla být náhoda. Zdá se, že jsme došli k rozuzlení. Měli bychom si vyslechnout to, co má šéfová k řečení. Ano. Dokud to neuděláme, nemůžeme tento případ uzavřít. O, můj božínku, všichni najednou takové vyděšené obličejíčky. Takže já jsem teda tak, kdo mohla být vražetkyně? To na. Vy jste zločinci, vy jste škaredina, drahou moji Rolandičku, no.